Já vás srdečně vítám u dnešního živého vysílání, které je na téma tři účinné tipy, jak si konečně zvednout sebevědomí. Takže o toto téma jste si hodně psali, takže pevně věřím, že pro vás dnešní povídání bude přínosem a ve chvíli, kdy mi dáte nějakou zpětnou vazbu, že se dobře slyšíme, nebo spíš, že mě slyšíte a že mě vidíte, tak bych začala vysílat na toto téma, které považuji za velmi důležité v životě. A mám takový pocit, že většina z nás s tímto problémem má v nějaké životní etapě zkrátka trápení. Takže já vás ještě jednou zdravím u dnešního vysílání. Dívám se, že už se připojujete, takže pevně věřím, že je všechno konečně v pořádku. Chtěla bych vás na úvod pozdravit, přeju vám krásné sobotní dopoledne a ve chvíli, kdy uvidím od vás zpětnou vazbu, že i zvuk funguje, tak bychom začali. Takže děkuji moc, zpětnou vazbu už od vás mám a můžeme tedy začít. Takže ještě jednou, dnešním tématem jsou tři účinné tipy, jak konečně získat sebevědomí. Sebevědomí je taková ošemetná věc, protože je i velmi těžké, kromě toho, aby ho člověk měl a aby ho měl tak nějak konstantně v pohodě, tak aby se z něj nestalo něco, co vlastně ovládá naše ego. Takže tam je i velmi důležitá taková ta míra. Ale to dnešní vysílání bude o tom, nebo o těch z vás, kteří s tím opravdu máte problém, kteří v sobě máte strachy, obavy, úzkosti, nevěříte si, váháte, pochybujete o sobě a tak dále. Já si pamatuju, že když jsem byla malá holka, tak moje sebevědomí bylo na nule. Možná, když se nad tím tak zamýšlím, tak možná bylo i na bodu mrazu, protože ve chvíli, kdy jakoby vám nikdo nepodá tu pomocnou ruku a kdy jsou kolem vás lidi, kteří to vaše sebevědomí nekultivují, ale naopak, byť třeba nevědomě sráží, tak si opravdu dovedete vytvořit problém na velkou nebo podstatnou část vašeho života. Prostě až do chvíle, kdy si to uvědomíte a kdy si řeknete, kdy se rozhodnete s tím něco dělat. Já jsem v první třídě byla nejmenší, byla jsem hrozně hubená, byla jsem prostě proti ostatním úplně jiná. Teď jsem měla plnou hlavu kudrnatých vlasů, což tenkrát bylo spíš stigma. To, co vlastně dneska jsem ráda, že mám, tak tenkrát pro mě opravdu stigma bylo, protože buď jsem byla Barbora Brambora, anebo jsem byla kudrnáč, nic mezi tím. A pamatuju si, že na tom prvním stupni té základní školy jsem pořád řešila to, že jsem nedostatečná, že jsem nejmenší, tudíž jsem nedostatečně velká. Byla jsem samozřejmě nejslabší. To znamená, že každá hodina tělocviku pro mě byla horor tenkrát, protože se hrála pořád dokola vybika a já jsem měla problém i hodit míč do dálky a i se mu vyhnout, pokud ho proti mě vlastně dítě, který vážilo dvakrát tolik, mrštilo. Takže jako teď je to úsměvné, teď možná to zní i legračně, ale tenkrát to vůbec úsměvné nebylo. A někdy v tuto dobu jsem měla s mým sebevědomím problém. Jo, měla jsem pocit, že vlastně nikdy nebudu dostatečná. A nebylo to navázáno pouze na tyto věci, bylo to navázáno na spoustu jiných aspektů, které se k tomu přidružily. A zkrátka jsem o sobě pochybovala každý den. A tenkrát mě zachránil můj děda. Můj děda, který se rozhodl ve mně to sebevědomí nějakým způsobem kultivovat a hlavně mi objasnit, proč je tak důležité, aby každý z nás byl jiný, aby každý z nás byl originál, aby každý z nás zkrátka v sobě posiloval to, co mu jde a to, co ho baví a to, co ho naplňuje, a ne, aby soustředil pozornost jenom na svoje chyby a na to, co ho nebaví, co dělat nechce a v čem zkrátka jenom zaostává za tím jakoby průměrem toho ostatního davu. A myslím si, že tenkrát v době, kdy tady prostě ještě byl komunismus, to byl od něj docela odvážný počin,
protože to ve mně dovedl tak vykultivovat, že se nebál jít třeba ani do školy, že se nebál nějakým způsobem se za mě postavit. A v době, kdy tady všecko jelo prostě podle tabulek a podle určitých průměrných hodnot, to prostě považuji za takový odvážný čin. No, ale díky němu jsem si záhy začala uvědomovat, že ta hodnota té lidské bytosti je obrovská. Takže každý z nás má hodnotu a každý z nás by o té hodnotě měl vědět a měl by být za ní vděčný. Takže o tom tak celkově bude to dnešní vysílání, které je na téma sebevědomí, protože sebeuvědomění vlastní hodnoty nebo taková ta sebejistota, to jsou základní věci, které potřebujete, máte-li v jakékoliv oblasti uspět, máte-li mít šanci si nějakým způsobem splnit vaše přání, váš sen, za něčím vyrazit a nepochybovat. Protože ve chvíli, kdy budete každý den chtít něco dokázat a zároveň budete každý den o sobě pochybovat a budete ze sebe vytahovat různé ty obavy, pochybnosti, strachy a tak dále, tak se nepohnete ani o píď. Takže z tohoto plyne, že každá situace, která je pro nás obtížná, tak může být buď obrovskou inspirací, anebo obrovskou demotivací. Jedna jediná situace, která se zdá objektivně velmi špatná, velmi těžká, velmi složitá, tak z našeho pohledu můžeme k ní přistoupit buď tak, že se jí necháme namotivovat a budeme si říkat, že ji chceme překonat, že chceme být silnější, že se chceme posunout, anebo že nás ta situace úplně pohltí a že nás vlastně demotivuje a my budeme s frustrujícími pocity stát na místě a říkat si, že to nikdy nedokážeme. Tahle ta křižovatka, kdy vy se rozhodnete buď pro jeden směr, anebo ten druhý směr, je naprosto zásadní. A pokud vy si teď uvědomíte, když na takové křižovatce stojíte, kudy většinou se vydáte, tak dovedete velmi rychle specifikovat, jak jste na tom s prospěšným myšlením. Já teď záměrně neříkám pozitivní myšlení, protože spousta lidí už je na tento pojem alergická, protože pokud vám někdo tvrdí, abyste mysleli pozitivně a že se musíte té pozitivity držet a tak dále, ve chvíli, kdy vám je nejhůř, tak to s vámi asi tak úplně nerezonuje. Možná to můžete přijmout i jako výsměch nebo jako ironii. Ale prospěšné myšlení vlastně zahrnuje pozitivitu, ale zahrnuje i spoustu jiných aspektů, které jsou důležité. A jeden z nich je právě to naše sebevědomí. Takže pokud si uvědomujete, že když jste ve složité situaci, že nejste ještě v té fázi zatím, že byste dokázali myslet prospěšně a že byste dokázali z této situace vytěžit maximum, ale uvědomujete si, že jste na tom druhém protipólu, kdy vás to vlastně sejme, jo? Kdy začnete být frustrováni, kdy vám je smutno, kdy vám je úzko, kdy vás ty pocity jakoby pohltí, přikryjou jak deka, nemůžete dělat nic a je vám hůř a hůř, tak v tomto bodě je zapotřebí začít s tím něco dělat. Ale už to, jestli to o sobě víte, a jestli právě proto třeba se teď zrovna díváte na toto vysílání, nebo právě proto si vyhledáváte tuto problematiku v různých článcích a tak dále, tak už jste udělali ten první krok, už jste odstartovali, takže i když byste se cítili hrozně, tak už jen pokud víte, že na většinu složitých životních situacích máte tenhle náhled, tak jste udělali kus práce. Protože už jste dokázali specifikovat, že toto je vaše potíž a že je třeba s tím něco dělat. Takže, jaké jsou ty účinné typy anebo body, které je nutné si na té cestě ke zdravému sebevědomí jakoby zvědomit nebo se s nimi seznámit? Ten první typ je nutnost hledání příčiny.
My, když nám je špatně, když o sobě pochybujeme a máme pocit, že něco nedokážeme, že na to nemáme zkušenosti, nemáme na to věk, nemáme na to vnější podmínky, nemáme na to peníze, vzdělání, dokážeme vymyslet desítky důvodů, proč na něco nemáme, že jo? Uvědomte si, proč nedokážete někdy vymyslet desítky důvodů, proč na něco máte. Ale to byla jen odbočka. Tak nás většinou pohltí strach, pohltí nás obavy a my máme pocit, že to, proč nemáme sebevědomí, je právě to, že trpíme tím strachem, těmi obavami a tak dále, jo, těmi úzkostmi. Snažíme se jakoby vidět příčinu v těchto negativních emocích, v emocích, které nám zkrátka podráží nohy a ve kterých jsme v tu chvíli naprosto ponořeni. Ale to není příčina. Nutnost hledání příčiny bývá někde mnohem dřív a většinou jde právě o to dětství nebo o tu období dospívání, nebo je to náš první vztah partnerský, který jsme prožili. Záleží, k čemu to sebevědomí vám chybí. To znamená, pokud vám někdo jako dítěti říkal, že jste nemožní a že nic nedokážete, tak se to samozřejmě ve vašem mozku ukotvilo. Pokud vám v prvním partnerském vztahu někdo říkal, že na nikoho jiného nemáte, že jste hloupá nebo hloupí, že jste ošklivý, že něco nedokážete, že máte držet ústa a tak dále, tak se to na vás taky podepíše. To znamená, je to další vaše přesvědčení v mozku, protože ten mozek velmi rychle, jako houba, tyto věci nasakuje. Pokud vám někdo ve škole říkal, že máte známky tak akorát na to, abyste někde vytírali třeba podlahu, a pokud vám někdo tvrdil rok, dva v té škole zvnějšku, ať už to byli spolužáci nebo učitelé, nebo pak rodiče doma, kteří vlastně navazovali tu jejich reakci na ty známky, které jste přinesli, že na nic víc nemáte, tak samozřejmě, že tento pocit ve vás zůstal, že na nic víc nemáte. A každá tato situace ve vašem životě je naprosto zásadní v tom, že utváří vaše přesvědčení, utváří prostě vzorce, které v tom mozku máte. O vzorcích se dneska mluví hodně, je toho plný internet a proto já se nebudu tady zaobírat touto problematikou teď do hloubky. Od toho mám jiné záznamy vysílání, které když tak najdete na YouTube, ale řeknu vám, co je důležité ve vztahu k tomu sebevědomí. Vaším úkolem je najít tu příčinu. To znamená, nestahovat pozornost na to, že nemáte sebevědomí, že za to může váš strach, obavy, úzkost, to, že si nevěříte, ale najít tu příčinu, protože tam je odpověď, tam je klíč, proč se vám to děje. To, že máte pocity úzkosti, to, že máte pocity strachu, obav, to, že o sobě pochybujete, že se neustále srovnáváte, to je také příčina. Stejně tak, jako je příčina to, že nemáte sebevědomí. Takže nestahujte tyto emoce k tomu, že to je příčina vašeho nesebevědomí. Není to tak. Tyto emoce jsou všechny také důsledkem toho, že té příčiny, která je někde předtím. Takže první věc je, najděte tu příčinu. To, jak potom na ní budete pracovat, to je věc druhá. Jo? Jak pracovat s myšlenkovými vzorci, najdete návod. Najdete návod v uzavřené skupině Detoxikuj život, tam můžete začít s přípravkou, která je úplně zdarma. Nebo můžete na můj web, kde v kolonce zdarma najdete také různé podpůrné metody. Máte tam teď zcela zdarma přístup do online kurzu, jak se zbavit strachu a tak dále. Takže teď jenom bych vám chtěla říct, jak to udělat, abyste k tomu sebevědomí měli šanci dojít. To znamená, první věc, najděte příčinu a nemyslete si, že příčinou je jakákoliv vaše emoce. Ne, to je také důsledek. Důsledek příčiny, kterou vy musíte vykutat z vašeho podvědomí. I kdybyste se měli vrátit někam, když vám bylo 5, 6, 7 let, najděte příčinu. Teprve potom s ní můžeme pracovat. Druhá věc, která je nutná, pokud se chcete k zdravému sebevědomí dobrat, je vytváření mapy úspěchů. To znamená, ve chvíli, kdy na vás útočí,
strachy a obavy a vy se za něčím musíte vydat, tak každá vlastně ta vaše myšlenka nebo každý krok, který uděláte, abyste pokořili jakýkoliv váš strach, i malinký krok, který prostě uděláte, je nutné si zaznamenat. Zapište si každý tento krok, protože my velmi rychle zapomínáme na to, co překonáme, ale z toho čerpáte sílu překonat další a další věc. Je to takový řetězec, který se navazuje, to znamená například, pokud máte promluvit poprvé na základní škole před spolužákama s nějakým referátem u tabule, tak jste z toho úplně vedle, máte s tím problém. Když to uděláte po druhé, tak už se potíte méně. A když byste to dělali každý den, tak už z toho strach nemáte. Toto je u každé nové zkušenosti. A vaším úkolem je, abyste si dokázali uvědomit, co všechno už jste překonali. Protože ve chvíli, kdy to sebevědomí nemáme, kdy jsme v nějaké situaci, která je pro nás bolestná a složitá, prostě nás někdo poníží třeba nebo urazí a naše sebevědomí je někde v bodě nula a my nevíme, co s tím, tak je nutné si zvědomit, co všecko už jste překonali, jaké vaše strachy, co už jste prostě dokázali a ve chvíli, kdy vy si to budete zapisovat, tak v takovéto situaci pro vás rozhodně bude prospěšnější si otevřít sešit a tyto situace si připomenout, protože díky nim získáte jakoby sílu udělat další krok, abyste překonali něco dalšího, než se nechat pohltit tím negativním myšlením a prostě se zničit. Takže druhý bod, vytvářejte si mapu úspěchů. Myslím úspěšných pokoření vašich strachů. Každou jakoby myšlenkou, která vám vytane na mysl a která vám připomene, že jste v nějaké situaci opravdu měli strach, že vám bylo třeba špatně od žaludku, že jste se potili, že se vám třásly ruce, že se vám chtělo plakat, že vám bylo hrozně a vy jste to dokázali, tak každá takováhle myšlenka v mapě úspěchů vám dokáže tu sílu předávat opakovaně. Takže zkuste to, zkuste vytáhnout z mysli, klidně už od dob vašeho dětství, co se vám povedlo, nebo spíš, co jste dokázali překonat a zapište si to. A bod 3 na cestě ke zdravému sebevědomí je nutnost rozlišit definitivu a dílčí prohru. Tady v tom dělá mnoho lidí chybu. To znamená, něco se vám nepovede a my to bereme jako definitivní prohru. Nemyslím teď jenom ve vztahu k této jediné věci, ale myslím tím komplexně. To znamená, například jste se mohli hlásit na nějakou školu, která byla vaše vysněná. Nevzali vás a vy jste stagnovali a začali jste třeba chodit na nějaký učební obor, který vás nebavil. A vy jste stáhli tuto situaci, tento jeden jediný neúspěch na polovinu vašeho života. Já znám lidi, kteří poté zkrátka po tom učebním oboru šli tu práci dělat, která je nebavila, která je nenaplňovala, protože na ně jakoby zbyla. A celých dalších 10-15 let jejich sebevědomí bylo na nule a měli pocit, že když se jim toto nepovedlo, tak už se jim nepovede nic, že chodí do práce, že na, vlastně na jinou práci, která by je bavila, nemají už na to něco třeba vystudovat, nemají už na to se někam v životě pořádně posunout a smíří se s tím bodem, který tady je a který vlastně vznikl nebo se tady objevil jedním jediným dílčím neúspěchem. Takže zapište si to, prosím vás, někam a pamatujte si, že jeden dílčí neúspěch na jakémkoliv poli, ať už vás odmítne nějaký partner, ať už se vám nepovede nějaká škola, ať už vás nevezmou do jakékoliv práce, jeden jediný dílčí neúspěch nemá s tím, jestli vy uspějete po druhé nebo po třetí, vůbec nic společného. Snažte se nad tím se do hloubky zamyslet, protože já v řadách mých klientů, anebo i tady na stránce, když mi píšete, vidím, že opravdu to přesvědčení toho, že když se vám něco pro vás
tenkrát ze subjektivního pohledu naprosto zásadního nepovedlo, takže už se vám vlastně v tom životě pořádně nemusí a nemůže povést nic. Je to velký omyl, který ničí spoustu lidských naplněných životů, protože ve chvíli, kdy začnete takto přemýšlet, tak vytváříte negativní a neprospěšné pocity, z nich myšlenky, pak negativní jednání, protože jste frustrováni a jste pod tlakem a jste pod stresem. A tento řetězec, který neustále se nabaluje a navazuje a jede dokola, vám neumožní žít tak, jak vy chcete. Takže ještě jednou v rychlosti, cesta ke zdravému sebevědomí vede přes uvědomění si příčiny. Hledejte příčinu, vemte si tušku, vemte si papír a napište si, kdy vás kdo urazil, kdy vás kdo ponížil, kdy se vás co dotklo a jaké pocity z toho u vás plynuly. Tam hledejte příčinu v těchto situacích. Druhý bod je mapa úspěchů. Zkrátka znova tušku a papír a zamyslete se nad tím, které jednotlivé strachy jste už v životě překonali. Kdy vám bylo tak, že jste se potili, že jste úzkostí mysleli, že se nenadechnete a jak jste to potom překonali? Vzpomeňte si na ten pocit, když jste ten krok udělali. Každý z nás ho má, každý z nás něco překonal. Já vím, že ve chvíli, kdy třeba teď vám něco překonat nejde, se o tom špatně přemýšlí, ale každému z nás už se něco v životě povedlo překonat. Takže napište si ten seznam a vytáhněte ho pokaždý, když se cítíte jako naprostý lůze proto, že se bojíte, že nemáte na to se do něčeho pustit nebo něco překonat. A třetí věc. Rozlišujte definitivu a dílčí prohru, dílčí neúspěch. Pokud se vám cokoliv ve vašem životě nepovedlo, absolutně to neznamená, že se vám to nepovede, anebo že se nemůžete do jakékoliv věci, která vaši realitu změní, pustit teď hned. Pokud tyto tři body řádně promyslíte, pokud s nima začnete pracovat, tak jste na startovní čáře něčeho úžasného. Mluvím z vlastní zkušenosti a mluvím opravdu ze zkušenosti mnoha a mnoha lidí, kteří se do toho pustili. Pokud chcete takové příběhy vidět, pokud jsou pro vás motivací, podívejte se na můj web do referencí. Spousta z vás mi posílá zpětnou vazbu i formou videa nebo formou hodnocení tady na stránce Detoxikuj život. Pročtěte si to, ne kvůli mně, ale kvůli vám, abyste viděli, že každý kolem vás mohl být třeba v tom, v čem jste nyní vy a o čem jste přesvědčeni, že to nedokážete, že na to zkrátka nemáte. Z mého pohledu na to máte. Máte potenciál změnit cokoliv chcete, pokud vy se rozhodnete, že to uděláte, že to tak bude a že si to uvědomíte. Takže to je moje dnešní poselství, které jsem vám chtěla předat. Já se moc omlouvám za to, že se občas přeřeknu, ale jak víte, mluvím z patra, nemám poznámky a zkrátka mám touhu vám jakoby všechno předat, takže se snažím někdy možná překotně do vás nacpat ty emoce, které jsou prospěšné a které vám můžou pomoct právě teď, pokud vy se necítíte úplně tak, jak byste chtěli. Takže přestaňte si prosím pokládat otázku, jestli na to máte, vy na to máte. A začněte si pokládat otázku, jak se budete cítit, když to uděláte a když tu situaci překonáte. To je ta otázka, která by vás měla zajímat a to je ta otázka, která vás posune k tomu, aby se vám to podařilo. Takže já vám moc děkuju, že jste tady na dnešním vysílání, že jste přišli, i když je sobota, i když je čas, kdy spousta žen musí pomalu připravovat oběd, anebo jsme většinou dopoledne někde venku, tak si toho moc vážím, že jste se připojili. Já se snažím ten čas hledat, jak to jen jde, a pevně věřím, že to pro vás bylo a bude přínosem. Takže ještě jednou vám moc děkuju.
Pokud chcete delší vysílání, které pro vás připravuju na další témata, tak se přihlašte do skupiny Detoxikuj život. Tam mám vždycky prostor mluvit déle. Pokud vás zajímají další témata, tak tady na stránce Detoxikuj život teďko do neděle, do té příští neděle, zveřejním seznam, co vůbec tento rok tady bude probíhat. To znamená, pokud vás to zajímá, tak se příští týden dívejte sem na stránku Detoxikuj život. Dávám k tomu výrazný banér, abyste to nepřehlédli, protože těch příspěvků tady na stránce už je poměrně hodně, ale určitě to najdete pak i v příběhu. To znamená, upozorním vás na to, že se na stránce objevil de facto scénář tohoto roku, protože mám pro vás připravená nějaká překvapení a budu ráda, když mi pak napíšete zpětnou vazbu. Takže se mějte krásně, přeju vám krásnou sobotu, krásný zbytek víkendu a zítra se zase uslyšíme u dalšího živého vysílání. Téma najdete ještě dnes tady na stránce. Mějte se krásně.